Jestliže zná někdo tajemství elixíru mládí, pak je to společnost Conti prosídlící v srdci Orlických hor v Dolní Dobrouči. Její zakladatel a majitel, biochemik Vladimír Velebný, dokázal jedinečným způsobem spojit vědu s biznesem a nyní patří společnost Conti pro mezi tři největší světové výrobce kyseliny hyaluronové. Já jsem dělal 18 let na lékařské fakultě a tam jsem v podstatě studoval problematiku pojivové tkáně, kolagenu, kyseliny hyaluronové, elastinu a vlastně tam odtud jsem odpozoroval, že kyselina hyaluronová je hodně zajímavá látka, která má obrovskou budoucnost. V roce 1990 tak vznikla společnost ContiPro, v níž začínali výrobu výživových doplňků pomocí obyčejného kuchyňského robotu. Museli jsme nejdříve vybudovat takzvaný nosný biznis, který nám generoval peníze a peníze jsme pak používali vlastně do budování firmy. Dnes má společnost ContiPro 250 zaměstnanců, z nich více než polovinu tvoří vědečtí pracovníci. Obrat 800 milionů korun a na kontě má bezmála 100 patentů. 96% produkce pak míří do celého světa. Tak ta kosmetika, to je v současné době z pohledu objemu vlastně největší spotřebitel kyseliny hyaluronové. Další aplikace jsou potom v medicíně a to uplatnění je od hojení ran přes oční aplikace po léčbu artrózy, osteoartrózy a tak dále, injekce s kyselinou hyaluronovou do kolena. No a teďka v novější fázi to jsou různé výrobky na bázi kyseliny hyaluronové, jako například nanovlákna, jako nosiče aktivních látek pro užití v přihojení rán, pro užití v dermatologii a tak dále. ContiPro má i své vlastní konstruktéry nových technologií a zařízení. Nejsme vnímáni jenom jako výrobci kosmetické nebo farmaceutické suroviny, ale jsme vnímáni jako tvůrci nových forem z té kyseliny, nových aplikací z té kyseliny a tak dále. To znamená, tím se nám daří velmi dobře přitahovat vlastně zákazníky, kteří v nás vidí nejenom dodavatele, ale kteří v nás vidí i spolupracovníky při vlastně vývoji nových aplikací, nových derivátů, nových forem kyseliny hyaluronové. Společnost ContiPro se stala v soutěži ocenění českých lídrů lídrem Pardubického kraje za rok 2018.